Dobrý den, vítám vás na konferenci Církve víry tady v Olomouci. Jsem rád, že vás tady vidím a chtěl bych vám dnešní den zpříjemnit tím, že vám doporučím některé restaurace tady v Olomouci. Zavedu vás do centra a ukážu vám, kde se můžete dobře najíst. Samozřejmě i nějaké cukrárny nebo kavárny vám doporučím. A proto se nacházíme teď tady u pavilonu A, odkud se vydáme do města. Takže nacházíme se před pavilonem A a tímto směrem 20 metrů jsou zastávky, odkud se můžete vydat i do obchodního centra, které je tímto směrem, obchodní centrum Hana, kde si můžete navštívit zdejší fast foody. A my se vydáme směrem, kterým jsem před chvílí ukazoval, a dojdeme do centra města, takže můžeme jít. Whisper it now, or shout it out. However it comes out, he hears your cry. Out of nowhere he will come. Takže nacházíme se na náměstí z pavilonu a je to kousek, jde si pořád rovně. Na tomto náměstí se nachází množství restaurací, které bych vám doporučit jen pár. Jedná se třeba o moravskou restauraci, která je tady po mé pravici. Za vašimi zády v podstatě se nachází Opera Café, kde i vaří, velmi dobře vaří. Další možností je McDonald's, který není teď vidět za sloupem Nejsvětější Trojice. Po pravé straně se nachází ulice, kterou když půjdete, tak dorazíte do Galerie Moritz, kde je taky nějaká kavárna, nějaké občerstvení. Další restaurace, které bych vám chtěl doporučit, je restaurace Cezar, která se nachází z druhé strany budovy radnice. Na tom samém konci tohoto náměstí se nachází kavárna Mahler, která má velmi příjemné prostředí. A teď bych se vás poprosil, abyste mě zase následovali. Půjdeme z tohoto náměstí na druhé náměstí, kde si ukážeme zase nějaký pár restaurací. Takže nacházíme se na druhém náměstí, které je právě po rekonstrukci, které je velmi pěkně zrekonstruované. Z restaurací, které bych vám chtěl doporučit, jsou obě dvě za mými zády. Po levé straně je to restaurace Tabu a po těch schodech nahoru. A kdybyste se vydali touhle ulici, tak na jejím konci po pravé straně se nachází restaurace Kamenný mlýn. Právě se nacházíme před obchodním centrem Galerie Šantovka, která je největší obchodní centrum tady v Olomouci.
Nachází se kousek od centra města, jak jste mohli vidět na videu. Na videu bylo vidět, že jsme šli přes most, který vede přímo do obchodního centra a dělali jsme tam záběr na dětské hřiště, které je po mé pravé ruce. V obchodním centru, jako v každém centru, se nachází mnoho restaurací a různých fast foodů. Odtud půjdeme po mé levici do parku a odtud do pavilonu A. Právě jsme na poslední zastávce naší cesty, jsme právě v parku, je to kousek od galerie Šantovky. Za mnou se nachází restaurace Fontána. Odtud budeme dále pokračovat do pavilonu A, který je po levé straně. Takže opět se nacházíme před pavilonem A, odkud jsme vyrazili. Doufám, že jsme vám tímto videem pomohli nalézt dobrou restauraci, že vám pomohli zorientovat se v našem městě. Rád vás zase uvidím v 6 hodin na večerním shromáždění. Já tímto se s vámi loučím. Naschledanou.